je poslední zastávka před mojí cílovou destinací. Jsem u jezera Ohrid v Makedonii a připravám se spíš jako upře. Nádherná promenáda, sluníčko. Tak si tady lítá řvou, vysrávají. A pokud sledujete moji cestu, tak vám už musí být jasný, co je moje cílová destinace. Dášinka to samozřejmě ví a nikomu to nepoví. Ale vy to můžete napsat do komentů.